se mu to líbí. Jak stojí v řadě na drbání. Stojí na řadě na drbání. Tak dalšího. Bere jedno po druhým. Oslaký. No, ale fakt noc padej. O, co? To má jinou srst. To je takový opelíchanej. Myslíš, že bys na ně mohl jet? Tak bys ho držel jako za uši. To by se mu asi nelíbilo. Tankvak bys tam dal. Tankvak na krk. Dozadu ty boční brašny. Na pumpě by si místo benzínu bral otev slámy nějakou. Na něj sedni, já tě vyfotím. Ukáž, já na něj sedni. Ne, sedej na něj, dozlomíš. A hlavně, no, hlavně tě kopne a... Páteřou kopne. Musíš se s tím si říct, že to je seznámit. Musíš na něj mluvit, okay. Jak to říkal Svěják. To je ten, co se nechce nechat hladit. Ten se nechá hladit, když kouká. Já bych tam moc nestal, ale bych to jízdilo. Vy jste přišel o zuby. Ale neškupej, no, tak si já si to ale přenehodím nohy. Buď je tam vysoký. To je pořádná kruska. Buď je to jen hladilo. Berenko za. To je takový, hele, to je takový adventure, ale to je všechno. Pando, dělej, ty vole, kolo. Ty vole, já ho mír na tom. Ne, to je chudáčky. To je vysoký nějaký, to je možná o flip. To je jak Avenger. Avenger, já to. Vole, on jede. Jede, tak ho, pobídni ho těma. Tak ho, takhle, ostruhama se. Do slabin. Chudák ocel, ale držel, neprohnul se ani. A teď oslové přece nosej to, ne, závaží. Hodně no, ty nosej vodu. To natáčel, já myslím, že si udělal fotku. A mě si vás neviděl majitel.